Někdo v červeném dvoupatrovém baráku. Já ne. Ne. Tak to je on. To je hned tady, že jo? Je to přímo u studny naproti nám, jak jsme stáli u tý, Jestli. toho nádraží. Já vidím na dveře asi. Nahoře v patře ve okně. To je granát někdo? Červeným dvoupatrákem, jo? U studny, jo. Tak byste vy, kluci? Já jsem u toho baráku u vchodu. Jsem tady někde na křižovatce. Tam granát je to. Jsem vpravo od toho baráku. Třeba. No, střílí on. Někdo běhá před barákem, dva lidi. Tady. Já jsem za barákem. Do ten grát. Máš ho? Jo. Dej, kde jsi? Kde jsi? Já jsem barák. Barák jdeš. Běž pryč, Antony. No, když tam vlezeš, tak to. Já tam nevlezu, já ho odsaď tam hodím. To nahodíš nahoru, ale. Jo, už čup, už jde dolů. Jde dolů, jde dole, jde dole. Oh my god, I'm friendly. Jsem mrtvý. Oh my god, I'm fucking friendly and I have nothing. Jsi mrtvý? On je vevnitř, je vevnitř furt. Venku mrtvý. On? Jo, on. Jo, on je leží tady na zemi. Já myslím, nerozumím. On je mrtvý a já jsem mrtvý. Venku před vchodem. To není černý, jsou nejzní ty věci. Bouchačku já tím. No nic, já běžím pro auto, ne? No, no sebe baterku a svíčku. Poslouchej, ale tam je někdo v baráku, ne? Ještě. No nevím, jestli tam jich bylo víc. Je tam ženská. Hej, hej, do you hear me? Do you hear me? Oh, hey, hello. I'm hearing you somewhere faintly. You are inside the red house, right? Wait a minute, I can't hear you. So, can you come out? Listen, we don't need to kill you. Just come out. I don't. Okay, maybe not. How do I put my hands up? It's F, F2. Zeptej se, jestli má nějaký zbraně. Máš to lano ještě? Nemám. To lano zmizelo. Okay, I will open the door, yeah? Yeah. Oh no, F4 is the wrong thing. Yeah. Yeah, it's F2. It's F2.
hear them talking. This is bad. Well, if I'm not on the same server as you, then it doesn't even... Já jsem vyházel. Vyházel Anthonyho a držím pro to auto. Anthony, kde jsi? Kamišou jsem byl, teď jsem se zabil. Zkouším balotu, kdyby se mi povedlo. To dělám. Tam vlítnu, tak stejně jde dost. To byl být, že tady, když tady budeme tak dlouho, za to tu můžou dojít i ty. Ten borec je spát. So what are you doing there? Se odpojila potom. Zavřete dveře, běžte jako někam do baráku naproti, abyste tam viděli, když někdo vyleze nebo přijde, tak zastřel. Není. Balot.